Zdravíčka, to znamená další let's play ze hry Need for Speed Rivals. Auto teda dneska budu řídit je... Ty vlast... To ty nevšiml, že ten borec má helmu. Ferrari 458 Spider. Zvuk to má dobrý. No, a... Přemýšlel jsem tím, co budu dělat a takhle. A dneska i teda, když mám ty... Vyhrát 4 heat to heat, takže si dáme jenom závody s těma to normálníma závodníkama se potkám vlastně takhle. Přitom nazbírám těch 150 tisíc, asi ne v kuse, ale nazbíráme a... Dobře tak. Sice 6 km, ale jste posedu, tak nás beru dobrý náskok. No, jak bych to neříkal. Dobrý, ještě nějaký náskok je, a nic extra, asi už. Nebylo perfect turbo. Perfect turbo znamená, že musíte mít turbo úplně plné. A... vypotřebovat to naraz. Teď nazbíráme doplna a použijeme. A poliši, do prdelky. Všichni lásky. Do prda, že tam žádné auto nebylo, naraz spíš, že tam je auto. Si nevím, vraž, to prčic, jsem trošku nemohl vybrat. Po tom jumpu se to auto nedalo vůbec ovládat. Finish, výborně, první. Kdyby to chtěl zbavit se klíšťat, opravit se a začít další závod. Cesta uzavřená, jo? Fakt? Já jsem ani myslím, že ne, jo. Ale někdy, nevím. Ty vole. Se tady spavnulo hnedka před ksichtem. Ty vole, tady jsem fakt ještě nebyl. Ty krávo, kam to jedu, ani nevím. Dispatch, I'm pursuing at 10:41 on King.
A mají vytrvalost teda v Polši. Tak, dáme perfect turbo. Nedáme. No prdele. Těsně. Proši. Tak, zpomalíme. Na stovku a teď. Ještě ne? Tak co to kurva chceš po mně? Nebo to máme jako určitou rychlostí? No nic, pojďme závodit. A máme tady Poliše. A dokonce dva. Do prdele, taky kousek chyběl. Nevadí, já tebe ještě použiju SF, naši léru. No pojeď. Dáme ti poslední ránu. A kdy si to dojedu, ten závod. No, těsně vedle. Ale snad se cení. Čau. Ty jej pospátku bych si to mohl odjet. Heat level 5, krása nádhera. Kdyby bylo většinou bílé, tak bych řekl, že to je stick. Ty vole, kam to jedu? Aha, supravěk, opravě. No výborně jsem to udělal, ani jsem nechtěl, ale dobře. A tam je jeden, zabudulček.
Zase nebyl perfektur, já se to už vydrhu. Co ještě mám udělat, sakra? Už jenom kilometr. Nevadí, dáme to znovu. Au, hnil. Dobrý, v závodě už jsem, a to, že je mrtvej, tak to už je věc vedlejší. Tak teďka bude třetí výhra. Máte body, ty vole, kokoti. Hřebíky, zátaras. Jo, pojízdný zátaras ještě k tomu, aby to nebylo málo. Počkat, co jsem udělal špatně? Proč mám jít takhle zpátky? Asi nějaké zmatené nebo co kurva? No tady jsem si jel špatně a měl jsem jít doleva, starším měl si jo. Ah jo. Co mi na policajti? Chtěla se jimi roztýrit a pak ani nevím, kam mám jet. Jo, tak na jednom místě auto pojďte druhé hřebíky. To nebylo málo. Tady už do toho. S tímto heat levelem. Třetí výhra. A docela bych ji mohl zajet už domů s těma bodama, protože jako 90 tisíc už to je moc. Kdyby nerad přišel, protože fakt v této race kariéře to je prostě
napito s týma bodama. Tady jich potřebujete tolik, že... Netrub na mě, nechci s tobou závodit. Výborně, Haus. Jo, ještě escaping. Super, tak si počkáme. Escape za 12 000, super. No, luxusně to vyšlo, či jo. Tak, no, vyskočíme na tom samém místě, nejspíš. A povrčíme dál splnit zbytek úkolů, protože už to moc nezbývá. Myslím tam jeden hit s pulsuitechem. Jedna výhra v hit to hit a tři ty perfektní turba, no. Do prdele, tak jako 100 000 jako v celku, stopade. To zase obával. No, tak ještě máme tento úkol. Do prdelky náverky. To jsem teda zvoral královsky. Tento závod. Zaskočil do vody. A teďka jede úplně... Nejede bokem, já jedu bokem, já jsem kokot. Chtěl jsem, že on je kokot. Není kokot, já jsem kokot. Ježišmarja. A pojď, je moc dobře na ní. Má nějaké pomalé auto. Ale proč jsem policajta? Nechci policajta hitovat. Dobře, tak první válku si vyhrál. Si dáme druhou. Dobře, já. Začíná se mi dařit, to je ve formě.
Nějakým zázrakem to vyšlo, že mi to opravilo. Když jsem tam přímo neprojel. Výborně, finish. Teď 3 perfect turbo. A těch 130 000 ještě. Tohle je přednější. Opraveno jedem. To nevzdávají, jo, policajti se mnou. Škoda. Dáme si střechu, jo. No jo, začalo pršet. No. To je kokot. Teď bude auto na sračku. No ba. A opravna je tam kus dál ještě, ale hodně, hodně daleko. Jeden hit a jsem KO. Thank you.
skyping, což je. Kurva. Kde je ta opravka? Tady neměla být, ne? Tam ještě kus dál, je šikový koule. Jeď malá, jeď, to zvládnem. Zvládli jsme to. Výborně, ty vole. Trošku je spotil. Moc 7 tisíc, 120 tisíc nabrat, super. Jdi do prdele. Když nevíš, co to takto tam narví. Zase EMPčko, ale to řídí. Pozor auto, netrefit ho. Další. Zas nebyl perfekt turbo, ty vole. Ty fakt začínáš srat s tým turbem, jako co mám kurva udělat teď? Dobrá, tak já jdeš jenom šipku dopředu. Teda klávesu dopředu a tusík. A taky nic. Fakt jako nevím, jestli už rady. A myslím, že bych to mohl i zabalit, ale... Už to video bude docela dlouhé. Takže... Čo bolo? No pojďte přede mě. Přesně takhle. Skoro jsem byl zatčený.
budu nepojízdný. Si dám pozor. Žádné takové. Zátras. A to projedeme rovno těmi zněma. Roadblock failed. No bá, tak když neumíte to postavit, tak... Když jsi se vrátil k tomuto. Ne? Ne, nevrátil jsem se tady zpátky. Ale tam dál by měla být opravna. Už. Opravku. Tady. Ah, výborně, výborně. Tady asi ukončím to video a dokončím zbytek až mimo záznam. Protože než uděláme ještě to Perfect Turbo a těch 76 000, tak to ještě asi nějaký pátek potrvá. Každopádně díky za sledování tohoto videa a na viděnou příště. Díky za sledování, čau vec.